Už jsme zase tady. Jo, jsme tady, ale je tady pěkný ten fire rate. No, tak abych vám to dopověděl. Řeknu to ještě jednou. Tamhle si musí, když to budete mít Period Heist Wolfpack, tamhle si stoupne jeden a bude mířit vlastně sem takhle. Tady si klekne si tam, bude mířit sem, takhle pod ty hodiny. Tady si stoupne ještě někdo. Multiplayerů, musíte mít Wolfpack, takhle bude mířit přímo na něj. A jeden si tady stoupne si tady takhle. Bude mířit sem, na ten výtah, a tady bude sát ještě jeden. A taky na sebe budou prostě všichni 4 mířit, takhle tyhle 2 na sebe a tyhle 2 na sebe. A pak by se vám tady mělo, nevím jestli to půjde, teď to snad jenom v tom Wolfpacku, tady by se vám rozsvítí červené světlo. A když půjdete tamhle dozadu, tak tam budou železní dveře a budete tam mít možnost dát drill. Když to tam dáte, tak by se vám měla otevřít prostě místnost, kde máte tolik zlata. A prostě máte tam i zlatý masky a tak. Takže jestli chcete, tak můžete si to zkusit, ale nevím. Jo, kdy už konečně vypadne ten blbý smoke. Hele, jak plno a nic. Za jak dlouho už to bude? Nevím. Teď ještě dojdu pro ten jeden termit rychle toto. Přepínám na inšpíru. Ne, přepnout. Došetřit. Tak. Běžím. Dobrý. Rychle šup. Tak to lítá kolem mě, ty kulky, to je hustý. Dobrý. Ta obrazovka, která leží. Fuj. Říkám fuj. No proto. Rychle to... Tak ty jsi tady po mně střílel. Rychle to proběhnout. Kde jsou ty moji blbci zase? Zavolej si je. Takže vám zrovna Jamesa a chci Dallasa. Tak, rychle schovat. Jdeme. Ne, nejdem. Jsem skoro mrtvý. Dobře. Hrajem to na easy, nebo já to hraju na easy zatím, protože teď to nechci po toto, abyste viděli krásně celý úkol bez failů. Jako myslím bez toho, aniž bych umřel. Stejně možná to bude na konci, protože na mě určitě pošlou... Ty boti jsou tak blbý, že prostě tam nemůžou jít za mnou úplně nakonec a... určitě tam na mě jako vždycky pošlou Bulldozera. Cajtě, takže... Možná celou misi neuvidíte. A ještě jednou. Možná celou misi neuvidíte. Tak. Víc nahlas. Tak. Já vždycky dělám tuhle taktiku, že nejdřív rozbiju tenhle počítač. Tak. Tady si položím ammo. Jo. Když ten upgrade, tak to má trošku jinou ten tlumič. Jo. Má takový hranatější. No to není pořádně vidět. Vidíš to trošku? Jo, jasně. Není to moc vidět, ale je to hranatější. Tak jo. Nedivte se, že mám tu M4 takhle, protože mě se s ní takhle hodně dobře střílí. Podle mě to je přesnější, než když tam máte takovou ten red dot sight. Aspoň tak to je pomenovaný v Call of Duty, já tomu říkám... Co to bylo? Já tomu tak říkám, takže... Teď možná bude nový level. Jo. Nový level? No. Chceš mít novou misi, nebo co? Ne, 111. level. Jo. Takže už mi chybí jenom... Počkej, kolik to je? Počkej, už mám... Jo. Takže už mi chybí jenom 34 levelů. A už mi chybí jenom 34 levelů. Jo, počkej, já to přeskočím, dokud nezbírat peníze. Tak už jsme zase tady. No, už to máme pobraný a teď zdrhám. Ty si myslíš nějak moc s pistolkou na mě. Ty jsi taky nějak moc věřil. Moment. Pojď sem! Chytíš to do hlavy, tak nechytíš, no.
ty to chytíš do hlavy, hustě. Se strašně líbí, jak se mi vždycky rozsletí to sklo. Jo. Jak to mají na té hlavě, to sklo. Ale to má jenom ty těžkohoděnci z komise. Jenom tyhle ty opravdu velký svoti. Takže se dá zatknout ty polda. Já bych mi říkal. Ten se... Ne! Blbej taser! 2. Mě to šly náboje. Ne, pomoc! Pomoc! Ty. Rychle zdrhej. Dobrý. Což se zdám? Co? Jak to ty? Tak to vypadá, když se zasekne. Počkej, já mu pomůžu. Schovej se vlastně, ty blbče. No tak stávej. Ty už mi nějak hustě dochází náboje. Nešil, ty. Počkej. Nemůžu, jsou tam 2. Zapte ho. Dobrý, mě kraje ten badele. A kde u tady toho vlastně končí mise? Jak pak zmítíš tu stěnu a utíkáš, to už tam teď jdu. Ale vyběhneš tamhle nahoru. Prý vyběhneš. Vyběhneš tam nahoru a tam už je pak konec. To se netrefím. Tak pojďte! Teď po mně nebude střílet. Tak tam vysí. Giants, follow me! Jsou hlášky. Okay, Giants, follow me! Giants! Doufám, že tady nebude bulldozer nebo taserové. A zase, že dobrý. Jo, ty schody. Tady tam, jak jsem byl, tak tam většinou bývají taserové nebo bulldozer. A nebo tady ze dveří vyskočí nějaký taser nebo bulldozer. Tady z těch. A nebo tamhle, jak jsou. Teď se leknu určitě. Divo. Taser. Ne. Ne, prosím ne. Jo. To má být. Jo. To jsem ještě nikdy neslyšel takhle čvát. Tak jo, tak si dokončíme kol a čus.